fatto. Sono serio. Sempre di fatto che sono mi sento una cosa. No, no. Ne levano un po' di mezzo, no. Ci siamo fatto tutti. Mi sento come un po'. Mi ha smosso. Cosa ti dico? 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 Cosa E io come sentite tra mi sento fortino Co tam baterka, jak je na tom nevíte? Ještě to troubí, tak asi dobrý, jo. Kontrolovat kamery. Ta jedna se nechce tak. Nechce se, netočí se. Už se netočí. Tady, jo. Tady je slavný. Veš to si třeba. Máme na druhou vláda. Jenom ta jedna, jenom ta prostředí na to nahoru. No, ale když máš tak, tak jde dole. Jo, ty dali. Co tak udělali?
Co to je trasin? Co to? Dva. Ten revers. Přehodil fázet. Tadyhle je revers, ale tam dělá nějaký kus, já to budu muset zase s tím doma pohrát. Takže mi to dělá horu, která je tu, jo. Tak já jdu zkontrolovat, jo? Jo, to je ten pan. Tam není revers, ale nemůže stát, že víc, než tam vidí víno. The next game will play Turkey against Switzerland. Surface referee will be from Czech Republic. Underwater referee will be from Czech Republic and Baden-Württemberg. Thank you.
Co by było? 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 Ale rano pobali, pobali zahrali na všichni lidi. Jo. Byla z toho dobrá ostuda. Ještě postaví, ne? Po takovém zápase. A kde jsou? Kde jsou tušáci? Tyhle ty blíž? Kde jsou rad? Ty bílí? Kde jsou rad tušáci? Tyhle? Modří. Aha. Máš tam to věčko? Já tam dám, neboj, neboj. Tady byl, tady zůstane, že byl kurva bílý, tam byl modrý, takže...